Babies. Spolu zažívají magická dobrodružství. Kár Babies. Jusí. Skupina The Tears. První část. Tady máš kraj smutý s medem. Takhle nepřijdeš o hlas. Je, děkuji, Lizzy. Mimochodem, máš nádherné šaty. Souže, ušila mi je Scarlett. Taky jsem si objednala oblečení. Už se těším, až přijde. Daisy, připravila jsem vše na koncerty, se kterými objedeme všechny světy. Aha. Ty se netěšíš? To ano, akorát myslím, že nám něco chybí. Ale Daisy, všechno mám pod kontrolou. Už jsme tady a přivezli jsme barevné cupcakey. Voní skvěle. Tenhle je pro tebe, Daisy, je jahodový. Můj oblíbený. Jú, máš senzační šaty, jsou nádherné, neuvěřitelné. Jejda, promiňte, pojedete na turné po všech světech? Přesně tak. Přivezeme dobrou hudbu všem světům. Taky chci. Můžeme jít s vámi. Ne. Daisy jede solo. Pojď, musíš zkoušet. Ale mohli by to zkusit. Určitě na něco umí hrát. Ano, umím hrát na kytaru. A já bubnuju. Umím hrát na piano. To je ono. Co kdybychom založili kapelu? Cože? Vážně? Ano, můžete jet s námi a objedeme různé světy. Budeme slavné jako ty. Ano, společně. Máme hudební skupinu, máme hudební skupinu. Daisy, vždyť ani nevíš, jestli umí hrát. Věř mi, přesně tohle potřebujeme. Budeme skvělé a já seženu nástroje. Já seženu oblečení. Já udělám zmrzlinu pro všechny. A já si přinesu svoji lékárničku. Jo! Tohle nedopadne dobře. Už jsme skoro hotové, Lizzy. Narvi mi pomohla se zlatými detaily. Skvělé, co? Ano, vypadáte jako skupina, ale co nástroje? To je to nejdůležitější. Všechno mám pod kontrolou. Balíček pro Daisy. Děkuju, Fancy. Právě včas. A? Jo, bez vás jsou úžasné. Vidíš? Teď jsme skupina. Myslíš? Jdeme cvičit. Napsala jsem speciální písničku. Začneme na tři. Připravené? Jedna. Hej, neodcházejte. Ano, tak, nejsme tak špatná. Řekla jsem, že začneme na tři. Musíte si naladit nástroje. Co to znamená? Ach jo, musíte spojit tóny s notami. Raz, dva, tři. To je jízda. Není to špatné, ale jak se bude skupina jmenovat? Tančící psy? Ostrý kytky. A co létající cupcakey? Není to špatné, ale musí to být něco víc chytlavého. Něco, co bude zastupovat vaši skupinu. Už to mám. Skupina The Tears. Tak tohle si nenechám ujít. Kam to jdeš? Založili skupinu The Tears. Jdete? Jdu do toho. Já taky. Bude to skvělé. Hele, kolik je tu miminek. Budeme slavná skupina. A tohle je jen začátek. No, možná to nebyl tak špatný nápad se založením skupiny. Promiň, že jsem ti nevěřila. Ale no tak, moc si nám pomohla. Nehraj, dokud ti neřeknu. Raz, dva, tři. Jejda, mane, to je strašné. Počkejte, uvidíte. Lady, začni na kytaru. Bezva, doty teď bubny. Jo, udržuj tenhle rytmus. A teď koní na piano. Jdeme na to! Páni, teď jsou vážně dobré. Pokračování příště.
jste viděli? Všechny světy. Co kdybychom založili kapelu? Ano, budu hrát na kytaru. A já bubnuju. Já hraju na piano. Páni, teď jsou vážně dobré. The Tears, hudba nás spojuje. Druhá část. Traveling through every world, playing our music everywhere. Together we'll write so many songs, we speak the language of emotions. Zbožňuju The Tears! Já je zbožňuju víc! Ne, já! Já! Music, this is what we do. Music, always there for you. It's time to play music, dance and sing along. It's time to get together and sing the friendship song. Music. Jsi mimo. Ale je tu tolik miminek. Měla to být jen zkouška. Dobrá, vystoupení končí. Co? Tak brzo? Zkoušky rockových hvězd nejsou pro publikum. Až bude koncert, tak vám dáme vědět. A kde se můžeme dívat na vaše klipy? Klipy? Žádné nemáme. Zatím, ale nějaký natočíme. Vážně? Hudební klip? Ano, Lizzy, náš klip. Aha, náš hudební klip. Papa. To není fér. Poslouchat The Tears. Co si počneme? Nemáme žádný klip. Co? Napadá tě to stejné? Nebojte, však ho hned natočíme. Jo, uděláme to dohromady. Správně, protože jsme... The Tears. To bude překvapení. Jo, ale mám radši The Tears než ty. Ne, já! Ne, já! Ne, já! Tohle je perfektní! Jejda! Ahoj, jak se máte The Tears? Lulu, dej nám prostor, vypadám dobře! Tak jo, Mimča, připravená natočit klip? Raz, dva, tři! It's time to get together and sing a friendship song. This is what we do. Music. Daisy, pozor! To bylo ofous. Pojďte, Mimča, znovu od začátku. Hele, natočili jste fakt bezva videa. Zbývá udělat jediné. Ahoj, Mimča. Nazdárek. Potřebujeme pomoc. Tyjo, máte vážně bezva videa. Ano, tenhle klip se jim bude líbit. Lady, vstávej, natáčíme. It's time to get together and sing the friendship song. Ale natáčej i mě. Hej, taky chci být v záběru. Mám nový účes. Uhněte. Všichni v tom klipu budeme, nemusíte se bát. Ale ne, kamera od Susu. Ale co ten klip? Co řekneme miminkům? Zklameme je. Hudební klip The Tears? Playing our music everywhere. Together we'll write so many songs. Ale jak to? Naše fanoušci ho tajně natočili. Přijeli. Mockrát děkujeme, Mimča. Váš hudební klip je bezva. Líbíte si. Nám oběma. Tohle je nejlepší klip na světě. Music Magic Tears. Šmrnc. Těším se, až je uvidím naživo. Comes out from the
narození. Když záliv Tutti Frutti zamrzl. Tohle je poslední část mého narozeninového tance. Sledujte. Dobrá, teď vy. To je tak průměrné. Musíme hodně trénovat. Jste v pořádku? Huh? Co to je? Páni, pěkná barva. Tohle jablko bude určitě lahodné. Co? Chutná jako jahoda. A teď zas po hroznech. Páni, to je ovoce s překvapením. Chutná jako hruška. A hele, tamhle je další. A další, a další. Je, už to mám. Namíchám narozeninové zmrzlinové překvapení. Překoná jakýkoliv tanec. Omluvte mě. Hop. Páni. Chutná po banánech. Páni, a teď po malinách. To není možné. Ukáž, chci ochutnat. Já taky. Banány. Jablka. Lahoda. Ano, namíchala jsem zmrzlinové překvapení. Paráda. Určitě bude všem chutnat. Hned se vrátím. Co je to za ovoce? Našla jsem ho u jezera. Tak jo, půjdem pro další. Problém je, že jich není tolik a chtěla jsem si je nechat na svoji oslavu narozenin. Tak to je dobrý nápad. Už jsem tady. Co je dobrý nápad? Grace chce z tohohle ovoce namíchat zmrzlinu na svoji oslavu. Bezva, že? Jejda, právě jsem všechny pozvala na ochutnávku. Jenže to mi žádné nezbyde. Tak jo, připravíme jen několik toho vzácného a zbytek doplníme zmrzlinou... s kořením! Nebo solí! Jo, skvělý nápad. Pojďte, Mimča, namícháme zmrzlinu. Pomeranč s olejem. Banány s curry. A co smíchám s jahodami? No jasně, cukr, hodně cukru. Slyšte, slyšte, mám zmrzlinové překvapení. Vážně? Páni a Září, v životě jsem takovou zmrzlinu neviděla. Je to překvapení, uvidíš. To je lahoda a mi chutná po jahodách, chutná po hrušce, ty miluju. Je to naprostá mňamka, já chci další. A taky si dám. Já chci další. No, ale já už nemám. Hej, já mám taky nějaké. Jupi! Jupi! Jakou má příchuť? Led. A táhle? Hlína. Fuj, Tajxl. Mňamka. Chci další. Já taky. Zabírá to. U téhle se chuť nemění, ale je to lahoda. Počkej. Je tak sladká. Co jsi do ní dala? No, jsou tam jenom jahody a cukr. Hodně cukru. Moje bříško. Moc cukru škodí bříšku a zubům. Ale ne, to jsem nevěděla. Měla jsem jen jahody a cukr. Moje bříško. Katastrofa. Miminkům je kvůli mně špatně. Neboj se. Myslím, že mám lék na bolení bříška. Já to věděla. Tady to je. Podívejte. Hnus. Určitě je to hnusné. Nikdo to nebude chtít vypít. Jestli to nevypijí, tak se neuzdraví. Co uděláme? Co kdybychom ji smíchali se zmrzlinou? To je ono. Namícháme zmrzlinu, která vyléčí bříško. Ale žádná nám nezbyla. No, máme ovoce s překvapením. Ale co tvoje narozeniny? Moji kamarádi jsou nemocní. Proč bych slavila narozeniny? Pojďte, pomůžeme Mimčům. Perfektní! Zabrala! Už jsme tady a máme další zmrzlinové překvapení. Už nechci žádnou zmrzlinu. Uvidíte, tohle vám pomůže. Hele, už mě nebolí bříško. Chutná po ananasu a po malinách. Moje byla banánová a teď je melounová. Nejlepší zmrzlina na světě. To jo, ale co tam je? Překvapení! Jasně! Magic Beans! Jellies!
vstupenka. Když záliv Tutti Frutti zamrzl. Je jich hodně. Doufám, že se nerozpustí. V téhle zimě? Pochybuji. Proč si nikdo nechce dát zmrzlinu? Nechápu to, jsou lahodné. Uděláme něco, aby přišli? Ano! Budeme předstírat nemoc? Uspořádáme večírek? Nebo víc zmrzliny? To asi ne. To je dobrý nápad, Vety. Co kdybychom do té zmrzliny něco schovali? Šťastné překvapení. Přesně, třeba šťastná vstupenka. Přesně, a kdo ji najde, tak může navštívit továrnu. A může si namíchat zmrzlinu, jakou chce. Ano! Ale co když něco rozbijí? Vždyť půjde jen Mimčo, které najde vstupenku. Jsou to naši kamarádi, proč by něco rozbíjeli? Máš pravdu, vyrobíme vstupenku. Udělám ho, Svety. Ano! Myslím, že ještě něco potřebuju. Už vím, potřebujeme něco zlatého. Tvoji sušenku? Vety? Hele, je perfektní a jedinečná. Jde se! Tak tady je. Páni, je nádherná. A jedinečná. Vety, někam ho schovej. Díky tobě jsem dostala ten nápad, ale dávej pozor. Hlavně nás nesmí nikdo vidět. Výborně, Vety. Zbývá zavolat zbytek miminek. Zavolám je. Co? Kdo to je? V jedné zmrzlině je ukrytá šťastná vstupenka a ten, kdo ji najde, může navštívit továrnu a připravit si vlastní zmrzlinu? Co? Musím ji mít! Ale ne, nikdo nepřijde. Já věděla, že to nevejde. Páni, tolik zmrzlin! Tohle je určitě ona! Chci to! Je pro mě! Zmrzliny! Počkejte! Nezapomeňte, že vítěz musí dnes odpoledne přijít i se zlatou vstupenkou v továrně. Jsem nervózní. Kdo má tu šťastnou vstupenku? Já! Mám ji! Dreamy! Ty máš štěstí. Vyhrála jsi. Ukaž. Blahopřeji. Vítej v továrně na zmrzlinu. Našla jsem šťastnou vstupenku. Cože? Je stejná. Ale jak to? Je unikátní. Přísahám, že jsem vyrobila jen jednu. Můžu se podívat? Mám vstupenku. Ne, já ji mám. Co si počneme? Musíme je všechny pustit dovnitř. Všechny? Tak jo, ale musí se seřadit. A hlavně nesmí mačkat ten červený knoflík. Jelly. Frozen fruity ice cream. If you want it now, just sing this song with me. Frozen fruity ice cream. With many, many fruits and lots of love. If you find the special ticket hidden somewhere, then you can make your own ice cream. If you're lucky and you find it, you will have the chance to taste new flavors that you thought didn't exist. Stačí. Všichni ven, hned. Továrna se zavírá. Ale my jsme se ničeho nedotkli. A máme šťastnou vstupenku. Ale já vytiskla jen jednu. Jak je to možné? Tak počkat. Proč dělí s maní? Tiskárna! Ale ne, Jellies. To je jejich práce. Takže si můžeme vyrobit zmrzlinu? Prosím. Tak jo. Ale musíte mi pomoci znovu zprovoznit továrnu. Neuvěřitelné, užila jsem si to. Ano, na tohle jsme se těšili, ale byla to tak trochu katastrofa. Vstupenka nebyla šťastná. Za to máme štěstí, že jsi naše kamarádka. Budeme tě navštěvovat častěji. A taky zmrzlinu. Načiví! Ha ha ha!
účinek parfému. Už jsem tady. Mám láhve, které jsem jen vymila, aby byla vůně květin co nejčistší. Jsi legrační, Avo. Myslíš? Tak koukej, co umím. To je legrační. Flora's Magic Tears. Páni, honem, zachyťte vůni těch květin. Vůně jahodové cukrové vaty. Namíchám zvláštní parfém. Co kdybychom uspořádali zvláštní trh pro miminka? Půjdu vše připravit. Já vyrobím ozdobný věnec. A já tě pobavím. to je vůně. Ahoj, Rose, co to děláš? Ahoj, míchám zvláštní parfém. Je, vážně. Ano, ano, uvidíš. Pomůžu ti. My taky. Ne, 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 radši mi pomozte s přípravou trhu. Tohle můžu dělat jenom já. Kde jsem skončila? O, ano. Trochu melounové vůně, úsměv kopretiny. To je vůně. A jasně, nesmím zapomenout na cukrovou vatu. Tenhle parfém je ojedinělý, zlepšuje schopnosti, všechny to ohromí. Páni, to je nádhera. Mila je vážně šikovná. A Sofie je tak pořádná. Avo, jsi vážně legrační. Tady je nový speciální parfém. Kromě nádherné vůně zlepší vaše schopnosti. Já ho chci. Jejda, došel. Udělala jsem ho málo. Nebojte, udělám toho víc. Opatrně, Rose. Páni, to je nádherný trh. Ahoj, Mimča, Rosie namíchala parfémy, které zlepší naše schopnosti. Ale došel, tak musí namíchat další. Bezva, my chceme taky. Divné, Mila je nějaká nešikovná. Ráda dělám nepořádek. A co to do ní vělo? Myslím, že raději jdeme. Ne, ne, neodcházejte. Hele, Ava je tak vtipná. Avo, je ti něco? Mimča, potřebuju vaši pomoc. Asi jsem udělala chybu. Parfém účinkuje úplně opačně. Už nejsem nejlepší v míchání parfému. Už chápu. Proto se Ava, Mila a Sofie chovají takhle. Nepořádek! Nepořádek! Jak to napravíme? No, ani nevím. Pomůžeme ti. Ne, ne, ne. Já jsem odbornice na parfémy. Já už něco vymyslím. Rose! Tak jo, tak jo. Neboj se, je to jen věda. Ale, je to ale... hračka. Och jo. Nazvu to vášnivá květina. To pálí, to pálí, vodu. Tak jo, to není ono. Tohle je melounový květ. Jejda, tenhle zabere princeznin parfém. Dobře, žabí princezno. Míchání parfému je víc než míchání vůní. Každé miminko má vlastní. Ale teď jsem ztratila inspiraci. To neříkej, sice nemáme tvůj talent, nejsme nejlepší v míchání parfému, ale nikdy neopustíme kamarády. Rose, které ingredience zlepší tvoje schopnosti? No, levandule, vináreva a růže. Něco to chybí. Ale co to je? Už vím. Vůně jahodové cukrové vaty. Zase jsem parfémový génius. Rychle připravíme další pro Milu, Avu a Sofii. Jo! Hotová katastrofa. Co si počneme? Je konec. Nebojte, našli jsme řešení. Co se to stalo? To je nepořádek. Hned to spravím. Jste legrační. Mimča, tyhle parfémy jsou pro vás. Jste moji nejlepší kamarádi. Děkujeme, Rosie. Koukej na mě.
pracovat. A teď si půjdeme odpočinout. No jasně. Kde je sušenka? Vybral si správně. Můj pejsánek je tak chytrý. Skákal pes přes oves. Dneska se jdeme očkovat. Nechceme blechy, že? Spote, vrať se. Vždyť to nebolí. Dostaneš další sušenku. Co? Tak počkat. Co tu dělá tahle větvička? Vždyť květinkám neprospívá. Parfém pak nebude dobrý. Problém vyřešen. Co to bylo? Je, to je malý psík. To byla velká rána. Postaráme se o tebe. Necháme si ho. Potřebuješ jméno, ale jaké? Kiwi? Pity? Mimi? Už to mám. Bumpy. Spote, vrať se. Neboj, Dotej, určitě se vrátí. Co se děje? Musíme pomoct Dotej. Počkat, nejsou to Spotovy sušenky? Cestička ze sušenek vede do lesa cukrové vaty. Ale ne, chudák Spot bude mít strach. S Bumpy mi vážně legrace. Ahoj, už jsem tady. To je Rose, určitě veze nové parfémy. Tak pojď. V zátoce Tutti Frutti je strašné vedro. Napadá vás to stejné? Kraj smoothie! Musíme najít Spota. Ach jo, musím jít dál bez nich. Spote, Spote, kde se schováváš? Tak ty jsi Bumpy. Mám pro tebe parfém. Tenhle. Jsou tam zlatavé paprsky, protože záříš jako slunce. Květinky lásky, protože jsi milý a roztomilý. A sladké sny. Neuvěřitelné. Bumpy zná květinky. Byl by si skvělým pomocníkem při míchání parfémů. Hodný Bumpy, máš neuvěřitelný nos. Namícháme miliony parfémů. Co? Spote? Řekněte Kony a Bruny, že Spot je tady. Spote, Spote. Je tak hezký. Jsi roztomilý, Bumpy. Co je to za miminko a co to provedlo se Spotem? A proč mu říká Bumpy? Ahoj, promiňte, ale asi jste trochu zmatené. Já jsem Doty a tohle je můj pes jménem Spot. Pojď sem, Spote, pojď se mnou. Musíme domů. Ahoj, já jsem Mila a tenhle pes není Spot, ale Bumpy. Byl sám a byl vyděšený v lese a teď bydlí s námi. O čem to mluvíš? Jmenuje se Spot a chová se nějak divně. Určitě se mu něco stalo. Pojď, Spote, určitě máš horečku. Byl vyděšený, protože má dostat injekci a tu on nemá rád. No, tady je spokojený. Celé dny očichává květinky. Ano, má vynikající čich a taky je dobrý kamarád. Můj nejlepší. Máš ho moc ráda, že? Ano, a on má rád mě. Určitě se Spotem něco stalo. Bumpym. Proč mu tak říkáš? Když jsme ho našli, tak měl bouly. Oh, to je ono. Bacil se do hlavy a ztratil paměť. Zkus udělat něco, co jste dělali společně. Třeba si na tebe vzpomene. Tak šup, Bumpy, hraj si s Doty, je hodná. Sušenka, pojď, Spote. Kde je sušenka? Neodcházej, jsi nervózní, Spote. Skákal pes přes oves. No tak, Spote, vzpomeň si na mě. Mám tě moc rád. Yeah. Tolik se mi stýskalo, Spote. Co pak je? Jasně, tady máš sušenku. Moc ti chutná, že? Děkuji, že jste se o Spota postarali. Hlavně ty, Milo. Zase vás přijdeme do lesa cukrové vaty navštívit a pohrát si, jo? Pá, Bumpy, opatruj se. Lotus Magic Tears! Tady máš, Doty, parfémy pro tvoje kamarády. Bezva. Je, děkuji mnohokrát. Dám si je do kufříku. Je tu tolik věcí, nemám dost místa. Tohle vytáhnu, tohle taky, i tohle. Spote, počkej! Hele, Doty, tamhle je Spot. Cry, baby.
lesa cukrové vaty. První část. Tenhle parfém zbožňuju. Ráda bych poznala miminka, která ho vyrábějí. Je mi líto, Lulu, ale zbyla tam jen jedna kapka. Co? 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 Nevím, co se stalo, ale musí to být strašné, protože podle toho křiku to bylo příšerné. Lulu získala poslední kapku parfému. Vím, jak se cítíš, ale neboj, není to tak hrozné, jak si myslíš. Tak jo, možná trochu přeháním, ale když voní tak krásně. A navíc si ho můžeš objednat na netu. Přivezou ti ho až ke dveřím. Ano, už jsem si ho objednala, nepotrvá to dlouho. Co? Už je tady, určitě to bude můj parfém. A můj taky. I můj. A co můj? A co? Hej, zapomněli jste na mě, moje objednávka nedorazila. Ach jo, můj parfém. Zapomněli na mě. Chceš-li ty záhady rozluštit, musíš do lesa cukrové vaty vyrazit. Vždyť je strašně daleko. Les cukrové vaty. A víš, kde je? Zaveď mě tam. Prosím. Tak jo. Půjdeme do lesa cukrové vaty. Radši si připravte nožičky, protože je to hodně daleko. Jsem připravená. Tak a jsme tady. Tady to voní. Moc se mi to líbí. Ty stromy a květinky, všechno tu voní skvěle. Máme tu návštěvu. Kdo jsi? Já jsem Ava. Přišla jsi k nám na návštěvu? Bydlíš tady. Odkud jsi? Mícháš parfémy. Na to máš taty kadla? Tak jo, Avo. Tohle jsou Lady a Lulu. Já jsem Dreamy a tohle je Rim. Moc mě těší. Zbožňuju tvoje parfémy, to je úžasné. Les cukrové vaty je neuvěřitelný. Je bezva, že jsi přišla. Půjdeme pro zbytek. Určitě budou moc nadšení. Hej, máme návštěvu. Lady a Dreamy a jejich mazličci Lulu a Rim. Ahoj, já jsem Mila. Těší mě, nádherný dům a ten skleník je úžasný a... všechno tu tak nádherně voní. Vážně má ráda parfémy? Jak mícháte parfémy? Třeba ten můj. No, to je snadné, když... Pomoc! Nebrzdí to! Och jo, vždycky je to stejné. Vždyť tě zajede! Není to poprvé. Rose, jsi v pořádku? Nic mi není. Všechno je v pořádku, neboj se, Rose. Lída, jsem prostě nezastavitelná. Rose je mistr parfému. Podívej, takhle se míchají. Let me tell you what we're gonna do. We'll create a new perfume for you. There are so many smells to discover under the sun. Creating perfumes is so much fun. Divoká růže s trochou cukrové duhy. Jasmín s vanilkovou esencí. No, páni! Vůně květin je nejčistší esencí parfému. Pokud na tobě přistane jediná kapička, tak si vůni navždy necháš. Proto je musíš umět míchat. Však uvidíš. Namícháme parfém jarních divokých květin. Máme tu dost na několik lahviček. Bezva, pomůžu vám. Lulu! Omlouvám se, doma nám nezbyl žádný parfém. Moje objednávka nedorazila. Jejda, mane, tohle má na starosti Sofie a dneska nemá zrovna nejlepší náladu. Všechno je špatně. Všechno. Sofie, přišla nám návštěva. Ahoj, omlouvám se za ten nepořádek. Obvykle nejsem taková, vždycky je to uklizeno, ale pokazila jsem objednávky na zvláštní... Ještě nikdy se to nestalo. Máme strašně moc objednávek. No, určitě to nějak vyřešíme. No jasně, dostala jsem skvělý nápad. Společně to napravíme. Pokračování příště.
vydala do lesa cukrové vaty, aby našla svůj ztracený parfém. Doma nám nezbyl žádný parfém. Poznala tam Happy Flowers Sophie s menšími organizačními problémy. Ještě nikdy se to nestalo. Společně to napravíme. Parfémy z lesa cukrové vaty, druhá část. Jak to tu chceš zorganizovat? Sestavíme výrobní linku. Výrobní linku? Ano, každá dostane úkol, pak skončíme rychleji. Ano! Děkuji za pomoc. A pak mě můžete provést lesem cukrové vaty. To je dobrý nápad. Každé miminko musí dostat ten správný parfém a pak na něj nalepit štítek. Vezmu si objednávky. Já očuchám všechny parfémy. A já nalepím štítky. Skončíme hodně rychle. Ano! Lady, Dreamy, připravené? První je pro Angie. Parfém hvězdného pomeranče. Fialová levandule, růžové obláčky, hvězdný pomeranč. Hotovo, další. Poklízíme tady. Všechno na svém místě je. Týna, poetický parfém. Čichám, čichám, voní tak dobře. No tak rychle, parfém pro Týnu. Pro Týnu radši nalepím štítek. To je bezva, za chvilku se projdeme po lese cukrové vaty. Ta linka funguje skvěle. Pro Doty, parfém sladké jahůdky. Je... Počkat, ne, nebyl pro Elu? Ne, tropická kopretina? Takže kopretinu. Kopretinový parfém pro Elu. Ela? Ale ne, Doty. Doty nebo Ela? Hvězdná kopretina pro Elu. Strašně se mi točí hlava, ach jo, vše voní stejně. Lady, Narvi, Fancy, Daisy? Věděla jsi, že Ela má nejradši banánovou zmrzlinu? Ale nechce to na ně říct. Řekla jsi Nana? Nana nebo Lala? No, tak Nana. Máme to! Ano! Cože? To mám rozvést tohle všechno? Ano, a podívej, jaký je tu pořádek. No, ano, je uklizeno. Dobrá, už jedu. Ale... Chceš trochu postrčit? Bezva! Můžeš nás provést pro lese cukrové vaty. Co? Ne! Co? Co? Och jo. Všechny objednávky byly špatné. Zase si popletla štítky. Miminka dostala špatné parfémy. A já jsem strašně unavená. Moc se omlouváme. Pracovali jsme strašně rychle a všechno pokazili. Ano, nemohla jsem se dočkat, až uvidím les cukrové vaty. Je vážně neuvěřitelný. Nedávali jsme pozor, ale už se to nestane. Odpustíte nám. Jasně, jsme přece kamarádi. Páni. Tentokrát neuděláme žádnou chybu, jdeme na to. Máme hodně objednávek, takže si musíme dávat velký pozor. Tenhle je poslední. My to uděláme. Můžeš si odpočinout. Lulu a Rim tě vezmou na pláž. Balíček pro Angie. Balíček pro Elu. Tady jsem. A pro Koní. Jo! Už jsme tady. Rozvezli jsme objednávky včas. Vše je perfektní. Oh, děkuji moc krát. Jestli někdy budete mít zase hodně objednávek, tak víte, co dělat. Zavolejte nám. Ano. Společně jsme perfektní tým. Konečně. Můžu si čichnout ke svému parfému. Co? Kde je? Co? Lulu. Však já tě chytím.
to dneska děje? Nic nevidím. Brr, a ta zima. Hej, opatrně, vždyť se nám učíš. Páni, jezero je zamrzlé. Celý záliv Tutti Frutti je zamrzlý. Já věděla, že se led dostane do zálivu Tutti Frutti. Páni! Koukejte na naše domy, líbí se mi. Můžeme je sníst? Ne. Malinové jezero je zamrzlé. Ovoce taky. I moje kraj smoothie. Všechno je. Je mi strašná zima. Myslíte, že to provedli fantazie svými silami? Už jsem tady. Neuvěřitelné. Všechno je zamrzlé. A je tu strašná zima. Jenže domy vypadají bezva. Tenhle zamrzlý záliv se mi líbí. To ano, ale je moc velká zima. Nebojte, Mimča. Objednala jsem pro vás nová teplá pyžama. Hej, a kdo jsi? Se mnou si nedělejte starosti. Radši přemýšlejte o tomhle. Co je to za Mimčo? A co myslela tím tohle? Je, vodopád a továrna na chutě jsou zamrzlé. Zahrajem si nahoněnou. Záliv Tutti Frutti je zamrzlý. Cože? Jak je to možné? I tady je strašná zima. Zase ty? Kdo jsi? Já jsem Šana a tohle je můj mazlíček Šaj. Šana ví všechno. Nepotřebuje křišťálovou kouli jako Tina. Haha, vidím, že je vám velká zima. Radši u Scarlett objednám zimní oblečení i pro vás. Ano! Jejda, Kýro, ještě jsme nikdy nedostali tolik objednávek za tak krátkou dobu. A objednávají čím dál tím víc. Tak to musí být hodně velká zima. Podej mi termosku. Dneska máme dlouhou noc. Miminka potřebují teplé oblečení. Pst, pojďte sem. Musím vám říct něco důležitého. Vím, odkud přišla ta zima. Prosakuje velkým fantasy stromem. Tohle jsi vymyslela. Ta zima jde z mrazáku. Má pravdu. Nevzpomínáš si, jak se ve stromě objevila díra a s pomocí stely a zvláštního dudlíku se nám ji podařilo navždy zavřít. Nebo ne? Šana má pravdu. Tina viděla díru, kterou zima proniká ven a je hodně velká. Jo. Ale proč ta zima proudí ven? Já to nechápu. Šano, Šano? Nefunguje. Musíme vylézt nahoru a spravit to. Jenže v téhle zimě se nemůžu ani hnout. Ahoj, už jsem tady. Co? Zase ty? Kdo jsi? Promiňte, měla jsem naspěch. Jsem Šana, tady máte nová pyžama. Těší nás, dej mi jedno, dej! Ani v nových pyžamech nám nebude zima. Děkujeme, Šane. Bezva už funguje. A teď připravíme kraj juice. Hrozny, ananas, meloun a jahody. Perfektní směs na kraj juice. Ovoce je zmrzlé. Počkejte, určitě to není tak zlé. Tenhle kraj juice nepřipravíme. Ale ne. Jestli nemůžeme dělat kraj juice, tak musíme zavřít továrnu. Ne, já chci dělat kraj juice. A já to chci oblepit z jazyku. Zkus tohle. Mléko s ovocem chutná jako zmrzlina. Yes, zmrzlina Tutti Frutti. Připravíme nejlepší zmrzlinu na světě. Děkujeme, Šano. Šano, kam se zase poděla? Zima proudí dírou ve velkém stromě. Je to náš starý domov. Honem, vyrážíme. Jsou tam princové, které chci potkat. Jde se! Možná bychom měli počkat, až nebude zima. My, Mimčosauři, jsme na zimu zvyklí. Šano! Vrátila jsem se a něco vám nesu. Tohle je pro koní, toto pro Dreamy a tohle pro... Krystal! Nové oblečení! Je tak teplé! Sluší vám! Děkujeme, Šano. Šano? A jsou tam další miminka? Je to daleko? Kolik je tam světů? To je moc otázek. Odpovědi najdete dole. Pokračování příště.
Tutti Frutti je zamrzlý. Zima proudí dírou ve velkém stromě. Je to náš starý domov. Honem, jdeme! Jde se! Díra do jiného světa. Pojďte dolů, je to bezva. A je tam zima. Už jedu! Páni, to je úžasné! Srdce mi bije jako o závod! Tram-tram-tram! No tak mým čas, jeďte dolů! Au! Bezva pyžamotino! Dobrý, ale nic tu nevidím! Nebojte, pojďte za mnou! Je tu strašná tma! A zima, už jsme tam! Cítím dynnou polévku, tu od dinosauru, kterou zbožňuji! Hele, už jsme tady! Páni! Odtud teda proudí ta zima? To je nepořádek, o to se postaráme. Páni! Proč jste nám nikdy nevyprávěli o svém světě, Tino a Dino? Nádhera a všechno je zamrzlé. Ano, je to zamrzlé. Ale kde je moje sestřenice? Sestřenko! Sestřenko Phoebe, pojď sem, neboj se ničeho. Stelo, vrátila ses. A ty taky, Dino. Ano, děláme si starosti. Zima z Icy Worldu prosakuje do toho našeho. I my si děláme starosti, podívej. Vše se rozpouští. Neboj se, společně to spravíme. Já jsem Connie a tohle jsou Dreamy, Shana a Crystal. Moc mě těší. Pojďte, představím vás kamarádům. Hotovo, moje nová socha vypadá skvěle. Co říkáš, Nisu? Ahoj, Sauru, máme návštěvu. No a návštěvu, těší mě. Omluvte ji, nikdy se k nám návštěvy nedostanou, je strašně plachá. Pojďte, představím vám zbytek. Tilo, máme návštěvu. Návštěva? Holky, dlouho jsme se neviděli. Kdo jsou vaše kamarádky? Já jsem Connie a tohle jsou Crystal, Shana, Dreamy. Dáte si dyninu polévku, zahřeje vás, i když poslední dobu to není taková zima. Voní skvěle. Skvěle voní a ještě líp chutná. Lahoda, můžu si přidat? Řekl tu někdo návštěva? Ahoj, vítejte! Páni, schopnosti! Ach jo, to měl být můj nástup. Nic se neděje, nebojte. Omlouvám se, že jsem odešla. Musela jsem si obléct tuto, abych předvedla tanec na uvítanou. Pojďte, kluziště není zamrzlé jako bývalo, ale stejně je skvělé. Je to mnohem lepší. Páni, to je nádhera. Zbožňuju bruslení. Tohle se mi ještě nestalo, to proto, že se led rozpouští. Viděli jsme obrovskou díru, kterou utíká zima. Proto jsme přišli. Tady se led rozpouští, ale v našem světě je vše zmrzlé. Neboj, Sauru, pomůžou nám. Nesmíme dovolit, aby zima unikla, jinak se náš svět rozpustí. Půjdeme za princem a princeznou. Určitě si budou vědět rady, mají oči všude. Princ a princezna, kde jsou? Tamhle, v tom hradu. Páni! Už se těším, až poznám prince a princeznu. Vidíš, že jsem utrhla květinu. Páni! Proč se klaní sochám? To netuším. Kde jsou princ s princeznou? Vítejte v Icy Worldu. Tino, Dino, Stelo, ráda vás zase vidím. I vás. Ano, Connie, víme všechno. Jejda. Víme, že jste přišli kvůli obavám z unikající zimy. Je tam díra. Nebezpečí. Zamrzlo. Ticho. Stelo? Zima z Icy Worldu uniká a zamrzají ostatní světy. A náš svět se rozpustí. Touhle dírou uniká, vlezlá zima veliká. Nevíme sice, jak ji zavřít. Ze všech sil budeme se snažit. Nezbývá nám čas. Musíme zastavit chlad. Musíme rychle najít řešení, nebo rovnováha navždy zmizí. Jste připravená, mimina? Jasně! Pokračování příště!
jste viděli. No páni! Vítejte v Icy Worldu. Tady se led rozpouští, ale v našem světě je vše zamrzlé. Půjdeme za princem a princeznou. Musíme rychle najít řešení. Jste připraveni, Mimča? Jasně! Perfektní řešení. Nemáme moc času. Musíme zůstat v chladu. Jak to uděláme? Ta díra je strašně velká. Páni! Líbí se vám, co? Je to kouzelná jáma s veškerou naší historií. Páni! Co se stalo, když ten meteorit spadl? Zmrazili jsme ho. Jako tým, páni! A co ta nemoc robotů? Odpojili jsme je. Jako tým! A když se objevil duch Miminka, křičeli jsme a utekli. Jako tým! Tak jo, jako tým. Ale jak uzavřeme tu díru, aby zima zůstala uvnitř? Přece dveřmi! Dveře? Ta trhlina je velká. Tak ty dveře budou hodně velké. Ano, s velkým obloukem. Dveře, které se otevírají a zavírají. S klikou. Páni. Tak, Mimča, pracujeme jako tým? Ano, budeme tým číslo 1. Tým číslo 2. Tým číslo 3. Budeme skvělí. Ne, ne, tady jsou pokyny. Všichni musíte přečíst. Pokyny, paráda. Společně. Asi nepochopili, že musí spolupracovat jako jeden tým a ne několik. Klid, zvládnu to. A door we will build to protect our world from the outside heat. And to keep the cold from leaking, we will build a door to keep the cold in, and we will save our world. And we'll do it with the help of our friends. When you work together as a team, you can do anything. We'll help each other and be friends till the end. Dá si někdo dino polévku, která dodá energii? Ano! Jo, práce v týmu je sranda. Hej, nezapomeň na nás! Ale napřed zajistíme dveře. Naše dveře první! Ne, naše! Naše budou hezčí. Jsou strašně malé. Tak zkusíme naše. Aha, taky jsou malé. Naše dveře budou určitě... taky malé. Nevyšlo to. Všechny jsou malé. Ach jo. Je to strašně těžké. Já to nechápu. Vždyť jsme se řídili pokyny. Vedli jste si moc dobře, ale každá stránka návodu byla pro různé části dveří. Páni. A teď je musíte složit. Víte jak? Jako tým. A nakonec tenhle patří sem. Ještě zbývá poslední kousek. Klika. Klika. Ale ta v tom návodu nebyla. Klika, jak jste ji vyrobili. Díky, zachránili jste nás. Teď tu zimu můžeme zastavit. Nejhezčí dveře, jaké jsem viděla. A postavili jsme je? Jako tým. Slzy našeho světa dodají našim výtvorům potřebný lesk. Perfektní! Icy Vault je zase studený. Tyhle dveře udrží chlad uvnitř. A vše se postupně vrátí k normálu. Děkujeme, princi a princezno! Moc jste nám pomohli! Kluziště je zase zamrzlé. When you work together as a team, you can do anything. We'll help each other and be friends till the end. Teď ne, Betty. Pochutnávám si. Ano. Fantasy svět získává zpět svou barvu.
bude vybrán. Když záliv Tutti Frutti zamrzl. A nakonec melon s ananasem. Páni, tohle chutná jako banány z hrozny. Hej, dělám melon s ananasem. Co kdybychom dělali pro změnu něco bez ananasu? Ale zmrzlina s ananasem je lepší. Hrozny jsou lepší. Melon s ananasem. Banán z hrozny. Melon s ananasem. Banán z hrozny. Melon s ananasem. Ne. Tohle je katastrofa. Musíme se domluvit, kdo tuhle továru vede. Já mám na starosti výrobu zmrzliny. Ale já tomu chci velet. Tak jo, ať rozhodnou Mimča, kdo továrnu povede. Tak jo. Odpočinek. Mimča? Volte Piu! Co to děláš, Pio? Proč rozdáváš svoje plakáty? Abyste zvolili mě a ne Grace. Chci vést továrnu. To chce i Grace, takže musíte zvolit jednu z nás. Jenom jednu. Ale co takový vedoucí dělá? Když mě zvolíte, tak... Jsem tady. Volte Grace. Ach jo. Je to další kandidátka. Ahoj, Pio. Mám nápad. Uspořádáme debatu kandidátů. Tak jo. Ať vyhraje ta nejlepší. A to budu já. Ne, já. Dneska rozhodneme, kdo povede továrnu. Pospěš, Doty, už to začíná. Připraveni ptát se našich kamarádek? Jestli se vám líbí Pia, hlasujte zmáčknutím jejího obličeje. Jestli dáváte přednost Grace, zmáčkněte její a pošlete jí hlas. Hej, ještě ne. Jen jestli se vám budou líbit odpovědi. A jo, tak tohle je debata. Klademe otázky a oni odpovídají. Zvítězí kandidátka, která bude mít nejvyšší skóre. Připravené? První otázku položila Scarlett ze Storylandu. Jaké je vaše oblíbené ovoce? Ananas. Oblíbené? Mám ráda všechno. Tak jo. Koali se ptá ze svého karavanu. Jak poznáte, která nám chutná? No, zeptám se, kterou mají nejradši. Proč vybírat oblíbenou, když můžete mít všechny? Já. Povídej, Krystal. Namícháte mi zmrzlinu s mořskou chutí? Ne, je moc slaná. Zajisté. Co si představíš, to namíchám. Další otázky? Ano, já. V továrně někdy zůstane hodně zbytků ovoce, které pak hnije. Co uděláte, abyste ovoce nevyhazovali? Páni. To je hodně důležitá otázka. No, můžeme ho dát mazlíčku. A co ty, Pio? No, zbylé ovoce použijeme na přípravu speciální zmrzliny všech chutí. Zmrzlina Tutti Frutti. Hurá! Ano, to je skvělý nápad! Vypadá to, že máme vítěze. Zmrzlinovou továrnu má na starosti... Ano, děkuji za zvolení. Holky, odteď tu mám vše na starost. Běžte si odpočinout. Musíme se jít do továrny promluvit. Ano! Och ne! To je katastrofa! Co se to tu děje? Vedení je strašně těžké. Sama to nezvládnu. Ano, navíc už máme toho ananasu dost. Ano, máš pravdu, ale už mi došly nápady. Pomůžeme ti. Budeme zase tým, prosím. No jasně, nemusíš se bát. Tak holky, teď ten nepořádek uklidíme. Ano, vezmu si na starost úklid. Ale Pio, jsme přece tým. Jasně, promiň.